Donnarumma, respektive jeho agent, prohlásili, že neprodlouží smlouvu v AC Milan. Okamžitě se strhla lavina urážek a nadávek, že je to děcko, který si neváží, jakou šanci dostalo. A měl by být vděčnější a tak dále a tak dále, a že je fejkovější než Kim Kardashian a spoustu podobných vtípků. A na jednu stranu se s tímhle dá souhlasit, ale pojďme si to trošku víc rozebrat, protože případ Donnarummy není tak úplně jednostranný. AC mu dal šanci, když mu bylo 16 let, za což by podle mě měl být extrémně vděčný, protože existuje jenom fakt málo klubů, který dají šanci hráči, který mu je 16, 17 a tak. Hráčům, když už se jim dává šance, tak je to kolem 19, 18 a to většinou jsou hráči v poli. Málo kdy vidíte brankáře, který dostane šanci v takovém mladém věku, za což by 100% měl být Donnarumma vděčný. Zároveň milánský AC staví celkem zajímavý tým, nakupují kvalitní hráče a není to jenom o tom, že by tam rvali jedno velké jméno za druhým, aby vypadali dobře před fanoušky a před médiemi, ale nakupují hráče systematicky, což mě osobně je hodně sympatický, protože není to jenom o tom, že fakt jdu na trh a koupím velký jméno, ale jdou konkrétně po postech, který potřebují a na ně kupují zajímavý hráče. Možná to nejsou úplný hvězdy, ale jsou to kvalitní hráči, takže mně se přestupová politika AC letos hodně líbí a podle mě směřují k hodně zajímavému týmu. A právě proto mě překvapilo rozhodnutí Donnarummy odejít, protože přece jenom je mu pouze 18 let a zatím není na úrovni De Gea, Neuera nebo Gigiho. A trošku mě to překvapilo, protože AC tvoří zajímavý tým a on měl jistou pozici, tam nebylo o čem, že by nechytal. Takže klidně mohl zůstat ještě rok, dva nebo tři, sbírat zkušenosti a zároveň se posouvat spolu s celým týmem a potom až odejít do většího klubu. A v neposlední řadě je to odchovanec, což přece jenom od odchovance svého klubu očekáváte, že bude k vám loajálnější. Nikdy to však není tak jednostranný, jak to možná na první pohled vypadá. OK, Donnarumma se nezachoval úplně cool, ale je to právě vedení milánského klubu, které ho dostalo do téhle pozice, protože kdyby s ním začal jednat už minulý rok, teďka už mohla být smlouva vyřešená, on mohl mít smlouvu na dalších 5 let a všichni by byli v klidu. Ale odkládalo se prodloužení smlouvy, možná to zdržoval agent, nevím, tam těch věcí může být spoustu, každopádně podstatný je, že na to nezatlačili. A kvůli tomu, že na to nezatlačili na to, že musí podepsat smlouvu, tak teď za to pikaj a prostě dostat brankáře nebo svoji největší hvězdu do pozice, že mu za rok končí smlouva, je prostě totální fail vedení milánského klubu, protože momentálně je Donnarumma v pozici, kdy si může říct úplně cokoliv. On si může říct úplně cokoliv a všechny trumfy jsou na jeho straně. On si může říct, že odejde, protože za rok mu končí smlouva. On si může říct spoustu peněz, může si říct prakticky cokoliv. Takže ano, nesouhlasím s krokem Donnarummy, protože si myslím, že se mohl ke klubu zachovat lépe. A není to o tom, že musel nutně podepsat smlouvu a zůstat dalších 10 let. Ale on mohl podepsat smlouvu s výkupní klauzulí, která by mu umožňovala jít do většího klubu. Ať už to bude letos nebo příští rok, to je prakticky jedno, ale mohl se klubu zachovat gentlemansky a odejít ze ctí. On nemusel ani zůstávat, ale mohl odejít ze ctí s hlavou nahoře, že se na tom domluvil s klubem. To, jak se zachoval, je z mýho pohledu dost velká prasárna, především ke klubu, který mu dal v 16 letech šanci v prvním týmu. Ale nemyslím si, že v tomhle hrály roli peníze. Podle mě v AC by mu dali dostatečný balík peněz, můžete to vidět i na přestupech, jak nakupují pod čínskými majiteli, takže peněz je v AC dost. Tam podle mě to bylo spíš o větších ambicích, a v takhle mladém věku si ještě neuvědomil, že je tady tak nějaký respekt. A je to asi škoda, nebo je to určitě škoda, protože mohl odejít ze ctí a být pořád milovaný fanoušky milánského AC. Teď ho budou nenávidět, i když zůstane, i když odejde. Zabil si to prakticky sám v týmu, který ho vychoval. Ale určitě nesouhlasím s tím, s těma kecama, že by měl teďka rok sedět v juniorce nebo na tribuně a nechytat, protože neprodloužil smlouvu, to je samozřejmě totální nesmysl, protože nepomůže s tím ani jeden. Donnarumma si tím zabije kariéru
a nepomůže si tím ani vedení milánského klubu, protože buď budou mít kvalitního brankáře, který odchytá ještě jednu sezónu a po ní teda odejde zadarmo, a nebo ho prodají za zajímavý peníze a nakoupí zase jinýho hráče, ať už brankář nebo jiný posty, ale myslím si, že ani z jiného pohledu není nějakým způsobem prospěšný, aby zůstával v týmu a nechytal. No, ať už to je tribuna nebo juniorka, tak z mýho pohledu je to nesmyslný. Jestli udělal dobře, jestli se rozhodl správně neprodloužit smlouvu, to uvidíme, to teprve napoví budoucnost. Každopádně určitě to něco, s čím se nemůžu ztotožnit a trošku je mi i líto milánských fanoušků.